Jedeme do Japonska. Já nevím, já jsem chtěl udělat hrozně nějaký kreativní začátek toho, ale fakt jakože asi mě nic nenapadlo a dám tady prostě jenom nápis nějaký, že Japonsko trip 01 nebo něco takového. Je nějakých 7 ráno, letí nám to kolem 1 a vlastně jsem si to chtěl jakoby zdokumentovat, tohle všechno. Ani nevím vlastně proč. Ale mám nějaký takový nutkání, že bych jako měl něco taky udělat, aspoň pro sebe. Za nějaký 2-3 hodiny se potkáme s Markem, což je druhý člen, a pak nás čeká dlouhá cesta, ale to si všechno povíme později. Proč vlastně Japonsko? My jsme měli ten trip naplánovaný strašně dlouho a až teďka je to možný prostě nějak udělat. A včera jsme měli actually takovej zkrat, kde jsme si říkali, že hej, my tam vlastně nechceme a tak. Jedeme tam na měsíc, jedeme tam jako turistikovat. A budeme dělat nějaký pakárny ještě, budeme zkoušet všechno. Chci to udělat takový deník. Já jsem ještě rozespalý, takže to je takový jako trošku bez energie jsem. Už prostě fakt letíme za nějakých 6 hodin, budeme v letadle. A vlastně celý tajíc ten trip, tak budeme chtít tu dělat nějaký podcast, nějaký kecací video po příletu. Budeme to dělat nejspíš na 2 epizody, jedna bude u mě, druhá bude u Marka. Už to mám zabalený, není to nějaký esteticky hezký, to se mi to je jedno, kámo. A na kila by to mělo být, protože když jsme se včera bavili, tak Marek má nějakých 15 kilo, takže já si myslím, že mám dost podobně. Jsme na letišti. Je to banger jak svině. Za hoďku poletíme asi 9 hodin do Pekingu, přiletíme tam v 5 ráno. Budu muset ještě přežít nějaký den, ale co jsem chtěl říct, kámo? Se zvládne. Dáme nějaký záběry ještě z toho, z letadla. Jsme oba takový, jako, že nám to vůbec nedochází, že nikam letíme. Takže máme tady z té schálky. Já mám nějaký beef a Marek má chicken. Jdeme to ochutnat, kámo. A jaký bolsy, kámo? Beef. From banger. To je hrozně dobrý. To tě pak taky dám. Kolik z 10? Chceme tak 8 třeba. Je dobrý, je dobrý. Banger. Je to fakt dobrý. Je to literárně, kdyby se studoval v Číně a dones domů. Tak je to takový jako odstátý, odlehlý trošku, že to jako není úplně fresh, ale zároveň to není úplně špatný, protože jsme v letadle. Každopádně zbývá nám asi kolik? 8 hodin letu. Teďka nám donesli tu chálu, teďka se jdem najíst, kámo, v klidu a pak půjdeme s Pinks. Momentálně máme 5 ráno, 5:50. Doletěli jsme do Pekingu. Mára říkal, že tady je docela dost podobný letiště jak v Lisabonu. To já nevím, já jsem v Lisabonu nebyl. Ještě bys možná mohl říct, že má jet transfer odsud za 9 minut. Ne, jo, no má transfer za 9 minut, my nemáme bagáž, ještě jsme neprošli nějakýma kontrolama. A jinak tenhle byl v pohodě, přistal typek hezky, což nějaký update, Máro. Banger. Nevím. Spát. Jídlo bylo hrozně dobrý. Jídlo, kámo, chálky, tomu ver, kámo, chálky bylo hodně v pohodě. To když poletíte Hainonem a budete tam mít meatballs s nějakýma hodně dobrýma věcma, tak je to moc dobrý. Kámo, ale třeba poslední 10 minut, tak byly úplně jakože to jsme byli vyraný, jakože to už nám jako spinkat hodně chceme. Jsme v Pekingu. Jo? Aha, mě nejde Mike. Tak jsme v Číně, nebo jakoby takhle, my už jsme tady byli, nebo jakoby my jsme přiletěli už, takže jakoby jsme v Číně furt. Teďka jsme došli na hotel. Je 2,5 hodiny po tom, co jsme přistáli, jo? Ten hotel je 6 minut autem. Takže je 8 ráno už teďka. Náš pokoj bude za hoďku hotový. A my teďka jsme si tak jakoby nenápadně s Markem všimli, že tady je mekáč. Úplně přímo proti hotelu, takže teďka, kámo, tam štrádujeme, je tady zima jak kámo, ale. Jakože nesmysl zima, kámo. Pak jsme měli ještě takovou jako příhodu s takovým policajtem, ale to bude všechno v podcastu. Všechny tady ty jako parády a story timey a tak. No tady totiž 1 stupeň, víš ty mi. Je takhle, 1 stupeň. Hezky. Jakože takhle, já bych ukázal klidně něco hezkýho, ale tady jakoby nic není. Tamhle je mekáč, nevím, jestli tam je vidět, a tam naproti máme hotel. A jinak tady fakt nic není. Jsme na hotelu, čekáme na pokoj. Trošku jsme se báli, že nám pán na recepci
řekl, že to bude hotový v 1, nebo tak tam, on říkal, že to bude hotový za hodinu. A my jsme si mysleli, že jsme ho špatně pochopili, tak jsme mysleli, že to bude v 1. Ale naštěstí nám teďka paní řekla, že to bude za hodinu hotový, takže trošku miskomunikace. Ale byli jsme u Juana, to je náš místní kámoš a felák. A koupili jsme si ajstíčka a dáme si asi jeden taste test. Ochutnáme tady s listem, kámo, ajstíčko. Kámo, to je prostě, to je jenom zelený čaj. Jako jenom, bez ničeho. To je prostě, kámo, jako fresh zelený čaj. Je tam něco? Nějaká chytka? Podle obrázku. Nevím, ale je to moc dobrý. Zelený čaj, no. Studený zelený čaj, no. My teďka už se nikam nám nechce, protože je strašná zima. To je za prvý. A za druhý, no na český čas jsou 3 ráno, takže my už jsme jako hodně kantáre, takže už tady prostě nějakou tu hoďku prej vydržíme. Takže máme pokoj! Jakoby dali nám to třeba za 10 minut, potom co jsem tady natáčel věc. Je tady mega obrovský, jakože, ale to je fakt mega velký. To jsem tam se třeba vejde Marek jako 20krát, víš co, já jednou. No nic. Ne, jako mega velký. Marku, pojď, koupelu dáme. Počkej. Kámo, co to je? Pojď se ještě natoč tohle. Kartičku. Počkej kartičku. Kámo, jsou taky ninja znaky, kde je kartička? Jo, to můžeme zabrat. Oh. Čum, mirror. Oh. Ty počkej. Kámo, walk-in sprcha, tam si můžeme spolu hačnout a povídat. Tak to se posral. Kámo, tohle reálně jakoby stojí jakoby nic na noc? 1300 korun na 2 osoby. Na noc. 1300 korun, a kámo. za free transfer tam a zpátky z letiště. Kámo, co to je? Čau. Čum, jak je velká ta sprcha, kámo. Kámo, insane. Čum, ninja znaky, kámo, půl, že jo? Není půl tahat? Je? A když tahám, tak nic. Půl je tlačit. No. Půl je tahat. A když dám půl, což je tahat, tak to nefunguje. Tak taháš na druhou stranu, jakoby, víš? Nevíš, že z druhé strany bude push, že jo? No jasně, to je tvoje obráceně. Kámo, to mají distance, že jo? Jsem jako, že... Aha, co mám dělat? Ty potřebuješ feláka, aby ti řekl, co máš dělat. Co mám dělat, ty mi? Půl. Teď kámo, to viděl jsi to ze zhora, že to dělá věc? Jo, kámo, tak... To je taková ta úplně výš jako to. To mám hrozně rád, když to nemusíš držet, kámo. To feeluju. No tak jo, tak to bude hodně... Tohle je jako fakt dobrý, kámo. A proč jsme tady jenom na jednu noc, Máro? To je fakt velký, kámo. To je obrovský, kámo. Máme koupený špucláky a jdeme zkusit tady věc udělat. Proč to je normálně na evropský? Bych to mohl normálně točit tady. Aha, tak to je hrozný. Nemáš tam vydat ještě něco? Co to dělá za věc? Kámo, nekoupili jsme normální špucláky. Nejsou to tam ty jiný? Tyhle? Zkus ty horní vyndat. Tady prostě nic nefunguje. No nic, tohle musíme pak v Japonsku pořešit. Aha, tak to je úplně něco, kámo, jako atlantického, kámo, ne? To je strašně atlantický, ty p***o. Kámo, je to atlantický, už to nabíjí. Jo? Aha. Nice. A dal bych jako to poslední teďka report, protože půjdeme si lehnout, kámo, půjdeme si vyčilovat, protože se nebudeme nic točit do večera. Takže dáme tady sleepingos, budeme se vysprchovat, udělat si to hezký a pak špacurung. Tak se mějte hezky a pro vás je to další střih, pro nás je to 5 hodin třeba spánku. Díky čau. Máme ráno, nebo jako ráno. Jakoby je u nás večer, ale je pro nás ráno. Nebo ne, hovno, není pro... Jo, je pro nás ráno. Teď jsme se s Markem... Jsem chtěl říct jako 4 věty najednou a neřekl jsem ani jednu. Rozhodli jsme se dojít s Markem do nákupáku, že si vezmeme nějaký chálečky a tak. A musíme se to ještě trošku utahat, protože... Takže jako je večer a potřebujeme ideálně se jako přepnout na ten jejich čas. Tak, přepnout se na jejich čas, takže potřebujeme... Teďka jsme si dali nějakých 5 hodin spánku, mezi tím nás budil alarm a tohle, ale... Všechno bude v podcastu vysvětlený. Takže teďka valíme do nákupáku, tam si koupíme asi nějakou chálečku, možná 1-2 suvenýrky, možná 4. Magnetku. A jinak Peking jako... Tak my jsme u letiště, my jako nejsme jako v centru někde. To tady taky možná vidíte na mapě někde, že to ukazuju. Kámo, to je kouzelný prostě, jakoby střihu. Kouzelný střihu, ježíš, no mě jebe. Jakoby není to nějak zajímavé, já to ani nechci jako točit, já nevím, proč jsem chtěl dát jakoby ten vstup. Ale v podstatě máš tady dlouhou cestu s furou soch a někde tam má být už nákupák. Pro je cool hotel, to můžeš dát. OK, ne, to je Air China. Sídlo. Ty vole, to je hezký. Takhle, to je hodně sexy. Šíšení, ni hao. Ale zpátky, když půjdeme, tak tam je víc jakoby těch shopíků a tak, to pak natočíme, to bude hezký. Ale tamhle vzadu už je nákupák, ale musíme podotknout, kámo, tu dopravu.
Teďka jsme se o tom bavili s Markem a je to fakt jako crazy, že jako nechápeme, jak tady třeba můžou ty lidi jezdit. Pak ještě na cestě zpátky ukážeme přechod, kde to jakoby docela bylo nehezký a bál jsem se trošku o život. Ty jsi byl vole nákladňáku. Marko, tam je nákladňák prostě. On prostě jede nákladňák, on se nezastával. Ani šafuje tady. To čeho jste? Proč to je nákladňák zrovna? Nevím, já teďka tepovku jak kámo. A takhle fungují tady ty silnice. To čeho jste celý? Jako ne celý, jako nějak od půlky, když jsme šli k checkpointu. Jakoby tady ty silnice, to je fakt šílený, jakoby třeba tady nejsou jako normální přechody. Nevím, je to úplně nějaký zvláštní tady celý. Šušo. Naučili jsme se mít slovíčko, že šušo, tak je děkuji. Ale možná není. Ale možná není, protože Marek to dvakrát používal, dvakrát se na něj podíval divně. Jakože fakt hodně divně. Jo. Teďka valíme na chálu, jakože zase je to úplně to stejný, co jsme točili předtím. Takže doprava tady nedopravuje, takže se koukat kámo fakt jako... Doprava tady jezdí spíš doleva. doprava minus. Jo, měli jsme takový jako... Popatý. No, nějaký tady tu věc, ale bylo to hrozně dobrý. Mléčný taková věc, taky fotku dáme. Takže jsme si dali teďka lokální jídlo, potkali jsme Číňánka, kámo, který je strašně dobrý. Jsme úplně happy z něj. You can say hi to our vlog. Hello everyone, yeah, I'm Otis. Yeah, from China. Takže tak a teďka jdeme na hotel, dáme si chálu, on nám objednal úplně jakože hrozně moc jídla, pak nám to ještě zaplatil. A my jsme úplně s Markem z něj nadšený. Jakože to je fakt crazy, jak je to hustý. Takže za chvilku valíme na hotel a jsme úplně jako kámo Peking dal tomu hrozný vibe. Úplně jako nesmysl. Takže dáme test na tom, na hotelu, pokecáme s oťákem. Tady jsou testy. Tady. Oni to moc hezky. Broskový vole je dobrý. Tak to se šup, že bude dobrý. To je moc, no tak tohle je bangoro. To je strašně dobrý, ale jakoby už jsem to někdy měl, ale nevím, co to je. Takže lidičkové, taste test, co nám koupil oťák, jo. Vůbec nevíme, co tam je, jakože fakt vůbec. Kamo, jak to je zabalený. To bude škoda to vyhodit. Ono to je, a hůlky tam máme, Čum, a to je tak, aby to jako zůstalo teplý, víš? Kam prostě celý box, kámo, věcí nějakých. Třeba majdy. Do ní vyma... Jasně? Do ní vymáchat a tu kachnu dá do palačinky. Kamo, to je prostě celá kachna, To je totiž jídlo pro 4 lidi, vole. Aha. No nic. Co je tohle k***a? Já nevím, jestli to můžeme jako projít na YouTube. Hele, tady jsou palačinky. Horký. Já jsem horký, no. Tady jsou majdy, tady jsou kachny. Tohle co prosím, kámo. Kámo, vůbec nevím. Tady je zelenina, tady jsou 3 sypání a tam to je tajemnej vole mystery box. To je možná ta kachna, celá, akorát oni naškubali. A proč by nám dali tohle? Nevím, já to nechci asi teďka, ne? Nebo? Ne, je to kachna, kámo. Doškubaná, vole. Jako fakt, jako zbytek celý kachny? Ne, dívej. Na to hlavu? No, tady. Jako fakt? Já nevím, vole. Ty debile. Tak Jo. Dej to do prdele, pojď. To ti tady na hlavu. Fuj, to je hnusný, dej to do kámo. To je fakt hlava? Mně stačí tohle. Já si taky jsou takhle, jako by to. Proč ti to dej celý, k***a? Ale to je extrém. A víš, co je dobrý skem? Že v Čechách, vole, pekejská kachna s rýží. Hovno. Vůbec to nejedí s rýží, vůbec. Prej to jedí s palačinkou, že si namotají nebo dají to maso do té palačinky. A že s rýží to absolutně nejí. Takže skamáš, kámo, česká skamáš. Kamo, zeleninka, koukej, jak je hezky nasekaná. Co to je? To se nejí? Ne, to je jenom mezi každou palačinkou je podklad. To je barbecue nějaká mamajda. BBQčko? A proč tam, jako nechápu, proč dávají celou kachnu? Já nevím, asi by si to prostě mohl jíst doma. Jakoby za tu Není to cenu špatný, podle no. mě máš prostě jakoby Celou kachnu. u nás naškubená na 2 díly a zbytek ti dají, že jako, aby když už si za ní platíš, aby se jako neměl pomáhat. Tak jdeme ochutnat. Já tam mám 2? Je takhle. To je ten podklad, jo. Co teda jsme pochopili, že vezmeme kachinku, kamo, je úplně měkoučka. Dáme do toho, tam možná dám víc, ne? No, Takhle asi 2. Dvě mi dávají smysl. 3. Jsem tak masný, protože mi dají nejde rozdělat, vole. Zabalit. A podle mě to děláme úplně stejně špatně, ale asi mi to je jedno teďka. Dáme obal. Ty krása. To je takový knedlíček. A asi to bych to dipnul do toho, ne? Že takhle si to děláš hezký. Tak to počkej. Nevím, co to je, ale chci to tam jít. Co je tohle? Za žele, já to chci. Nějaký gubový, Dej si kámo. taky žele. Jak Dělej. vole ty hůlky mastěj? Jsem takhle.
máš horní palec a tím hejbeš. A tím přidržuješ. Má to být o ten spodní? Jakoby máš to jako mít takhle nějak, no, ale mě to je hrozně nepohodlný. Já hejbu jakoby tady s tím a tímhle. Dáme tam věc, zabalím to do věci. A než přijde ta ochutnávka, jako sama na 20 minut videa. No, to je hrozně dobrá, no to není, jo, to je palačinka, kámo. Ne, to je nějaký, to je tortilka. Tak, Zdraví. takhle. Kámo, tak to se spojá. Originál sushi, kámo. Originál. Já jsem tam hrozně moc ty omáčky. To prostě chutná jak ty knedlíčky plněný masem, vole. No. To je dobrý. No tak mi ještě. To je fakt dobrý. Je to moc dobrý, kámo. Ještě ty posypky tady máme. Já to nevím, co to je. Já se trošku bojím, posypky, vole. To je ubrousek, čo? Ne, to je podle mě, to jsou no. Jo, takhle rukavice. Tak to je ještě lepší, kámo. Dobrý, tak to asi už nepotřebujeme. Ne, já jsem tak zasviněnej, že hochu. To je fakt dobrý, jakože 10 z 10. Pak to mám ještě celou kachnu, jako kdybys chtěl. Ale jako můžeš to o tom vaškubat trošku. Ne, na to rozšat nebudu, kámo, ta na mě mluvila. Nevím, co to je tohle. Tohle je taky dobrý, kámo, k tomu. Ten gumový? Tak my se jdeme najíst. Shoutout to Otis, it's very good. Aktuálně máme skoro 7 ráno, vůbec jsme s Markem nespali. Ty naše všechny plány s tím, že si uděláme nějaký plán, tak jsou jako úplně jako v pytli. Zkoušeli jsme spát, ale vlastně to vůbec nešlo. Takže my jsme nějak od 4 od rána vzhůru. Máme nový plán, samozřejmě, a to je to, že teďka za chvilku už letíme konečně do Tokia a vlastně až se ubytujeme, buď si dáme nějaký power napík, což je větší šance samozřejmě, anebo si půjdeme lehnout až okolo večera, 9., 10. a nějak přetrpíme ten den. Začali jsme si dělat takovou jakoby stupnici na to, jak moc chceme spát. Že vždycky, když se na sebe podíváme, tak řekneme 1 až 10, vlastně pak víme, v jakém stavu je ten druhý. Už máme všechno nachystaný, za chvilku teda valíme na letiště, ale cítíme se teďka nějak na 4, na 5. Mohlo by to být o trošku lepší, ale není to vůbec jako špatný. Čekali jsme, že to bude o dost horší. Nějakou hodinku zpátky, nějakých okolo těch 5 ráno, nebo 6, tak jsme cítili nějakou 8, 9, pak třeba půl hodiny do toho, do 6 ráno, kdy jsme chtěli vstávat, tak jsme cítili těžkou 9, že to bylo až k 10, že už jsme jako byli takový ty kráso a teďka nějaká jedna poloha a usnem. Ale ve finále dobrý, tak jsme to nějak přežili. A od teď za 7, dejme tomu 7 hodin, už budeme v Tokiu, nebo budeme přistávat do Tokia. Akorát ze mnou letí letadlo. Nevím, jestli tam je vidět. Ne, není. A ještě jedna velmi důležitá věc je to, že když pojedete na nějaký tranzit, nějakých 24 hodin nebo klidně na trošku víc, na 2-3 dny třeba, tady ten hotel fakt jako doporučujem, jakože fakt je to bomba. Je to poměrně kousek od nákupáku, nějakých 40 minut pěšky, zároveň je to tady jakože fakt super, za tu cenu je to úplně bomba. Takový fun fact, vlastně takovou věc, je, že když pojedete přes Čínu, tak si stáhnou Alipay, nějak tak se to jmenuje? Alipay a tím to vlastně můžete tady platit jakoby všude. Je to hrozně easy na nastavení, takže nevím, někomu se to možná bude hodit do poletí do Číny. Vidíme se na letišti. Takže lidičkové, jsme už na letišti, jsme hrozně vydebeným ze všeho. Letiště bylo obrovský, prošli jsme asi 10 kontrolama, takže zase když jako jedete do toho, tak dávejte na to pozor. Buďte opatrný na tohle. No jako prostě choďte dřív na ty lety. Letí nám to za nějakou hoďku, jsme teda naproti gateu vlastně jsme, takže se asi ozveme v letadle, nebo až už v Tokiu. Pár hodin do Tokia. Čau lidičkové. Ale ten vstup jsme udělali až teďka, když jsme na hotelu, protože my jsme jako přiletěli a byli jsme jako úplně jako strašně. Jako my jsme úplně jako teďka takový, že máme spánkový deficit, že jakoby minus není. Ano. Spánek ne. Asi jakoby nějaký věci povyprávím potom v průběhu, jdeme si ukázat rychle room tour a my jdem do prdele. Bude to strašně nadlouho, jo, hele. Takže tady máme vchod, tady jakoby takováhle cestička, tady máme postel, takhle, jenom jakože ahoj, čau. Kámo, to je ta sprcha, bych se tam podívat. Co to je za sprchu? Tak to je bomba, kámo. To je tak Transformer, dole. Transformer. No jako oproti tomu, co jsme měli, tak tohle je hodně malý. A máme tady pračku. Nice. Můžeme naházet věci rovnou. Vypadá, že domičky, vole. No. Nebudu to To používat. nic není, takže jako... Jasně. Jo, hajzl. Já jsem úplně zapomněl, že tam je hajzl. A ten se natočíš, kámo, takový hezký hajzl. Dělal ti vole na prdel věci, že jo? Kámočům tam je hrozně moc gombíků, kámo. Kámo. Víš něco zmáčknout? No a máme tady gombíky prostě. Takže my jdeme si dát asi rámenos a pak půjdeme asi spinkos, kámo.
protože my jako tohle je fakt jako blbý, no. Rozhodli jsme se, že půjdeme na rámen, takový ten, kde máte v té budce. Dáme review, asi buď potom nebo tam natočíme, uvidíme, jaká bude nálada. Pak si zajdeme do 7-Eleven. Ten let, nebo proč jsme nenatočili letiště, tak bylo to, že my jsme byli jakože úplně jako kantáres. A kdyby jsem vytáhl kameru, tak si myslím, že Marek mě rozštípe a já bych rozštípal Marka. A všichni jsme se začali štípat, i s pilotem třeba. Ne, jako fakt nebyla nálada. Pak nám byla strašná zima a pak jsme strašně dlouho čekali na taxík. Nebo takhle, hledali jsme, kde vezmeme taxík. Teďka tady procházíme po takovýchhle uličkách. Hned názorně ukážu. Vypadají takto. Vypadá to moc hezky. Jakože má to úplně takový klidný vibe. No a všichni tady mají jakoby takhle bonzaíky, všechno hezký. Nevím, prostě se nám to nějak líbí. Ale velký věci budeme dělat zítra. Zítra se už budeme konečně projít někam víc. Dneska dáme klidový režim, protože možná jsme ještě trošku jako nastydli, ale to nevíme úplně jistě, ale nejspíš jo. Takže si musíme v 7-Eleven nebo někde takhle ve věcech vzít nějaký léky, nebo ne léky. Takový ty Cčka věci, které jsou tady dobrý. Vyzkoušeli jsme maty jsou hrozný banger, ale Marek si dal, si myslel, že to je icečko, já to mám vyfocený. Ale byl to prostě americano, takový v 5, kde bylo nakreslený jako čaj. Vůbec jsme to nepochopili a bylo to strašně hnusný teda. Review rámenu. V Česku už se rámen nikdy nedám. Byli jsme v takových těch malinkých budkách, nebo jako budce. Jsi tam vlastně jako s dalšíma lidma, ale... Koje, no. Jsou to koje? Myslím, že to jsou koje, no. Naklikáš si tam na papírek, co chceš, oni ti přinesou rámen a jakoby... Já jsem podle mě jako měl dokonce i rámen poprvé. Nebo po druhý, já nevím. Protože si už to jako nepamatuju. Ale jako nesmysl. 400 z 10 tomu dávám. Fakt jako nesmysl dobrý. Jakože nejvíc crazy na tom všem je, že tady mají všude automaty, mají teplý studený. A Mára se bude dávat teďka tady toho škuntála. Zajímavý fakt, nebo jako zajímavý, ono se to asi obecně ví, že prostě tady je strašně jako klid, tady, ale čum, nic, tady není, žádný ruch, nic. No teďka je auto, jo, ale jakože fakt je tady úplný ticho a ono, my jsme byli na té hlavní ulici a bylo tam poměrně ticho. Tam byly jako semafory, no jako auta jenom jezdili. No, takže to je všechno, další report bude z ubytka.